Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na to, jak vlastně zjednodušeně velké jazykové modely fungují a proč bychom jim neměli bezmezně věřit. Tak se na to pojďme v rychlosti podívat. Takže pokud přeskočíme tady na naši jednoduchou prezentaci v angličtině, já vám ji samozřejmě vysvětlím, tak všechny dnešní velké neuronové sítě jsou často založeny na takzvané Transformers architektuře, která vznikla v roce 2017 v Google a jednoduše jsou to neuronové sítě, které transformují vstup na nějaký výstup. No a dělají to tak, že se naučí kontext a potom ještě se snaží pochopit ty vztahy mezi jednotlivými komponenty v té dané sekvenci. To znamená, když přivedeme třeba na vstup toho transformeru větu, tak jednak ten transformer zajímá, co tam vlastně je za slova, které on si přeloží do takzvaných tokenů číselné prezentace, protože počítač pracuje lépe s čísly. No a následně ho ještě i zajímá, jak jsou ty slova, v jakém jsou vztahu jedno ke druhému. Takže často ta architektura těch transformerů, která vznikla, tak se skládá z encoderů a decoderů. Encoder je lepší používat, když chceme klasifikovat věci, protože v případě encoderů ten encoder má vlastně přehled o všech jednotlivých částech toho daného vstupu, kdežto decoder má přístup jenom k tomu, co vygeneroval, a k tomu předchozímu. A ten hlavní rozdíl je vlastně takzvané attention, to znamená, ten výstup je potom ovlivňován i těmi ostatními vstupy. No a v případě encoderu je to multi-head attention a v případě decoderu vidíme, že je to takzvaný masked multi-head attention. Takže úplně jednoduše můžeme encoder i decoder použít samostatně nebo společně, záleží na aplikaci, a ten hlavní rozdíl mezi encoderem a decoderem je to, že encoder má okamžitě přístup k celému tomu vstupu, kdežto decoder jenom k části a potom k tomu, co vygeneroval. Jak se vlastně takové velké jazykové modely vytváří? No, celé to začíná tak, že my vytvoříme takzvaný základní model. To trénování je takzvané bez supervize, to znamená, ten model prochází ohromné množství dat a my vybereme nějaký velmi jednoduchý úkol, například v případě GPT, který je dnes extrémně slavný, nebo můžeme také říct Generative Pre-trained Transformer, mimochodem používá jenom část z té architektury, která se jmenuje decoder, tak mu řekneme, že se má naučit, jak doplnit další slovo, nebo v případě terminologie toho modelu další token. My mu prostě dáme ohromné množství dat, on to ohromné množství dat prochází a potom se učí, jak doplnit další slovo. Vytvořit ten základní model je extrémně drahé. U modelu GPT, Gemini a podobně to může stát klidně přes $100 milionů. Takže tady už vidíme, že velmi limitované, které společnosti si to mohou dovolit a jenom ty budou ovládat ty velké modely. Následně, když máme ten základní model, tak v OpenAI přišli na zajímavou věc, že když se ho zeptají, aby přeložil nějaké slovo do jiného jazyka, tak on to občas udělal, už ten základní model. To znamená, vzniklo tam něco, co nečekali, protože oni ho trénovali na to, aby doplnil další slovo, ale on nějak z toho veškerého textu a díky své velikosti se naučil, jak překládat z jednoho jazyka do druhého, protože v těch trénovacích datech to hodněkrát viděl, tak to pochopil a naučil se to. Tomu se říká takzvaná emergent feature, nebo nějaká vystupující vlastnost, kterou jsme přímo netrénovali, ale protože byla v těch datech, tak ten model to pochopil. Teď, aby ten model následoval naše instrukce, co má udělat lépe, tak se provede takzvaný fine tuning, to už je supervised, to znamená, my mu připravíme nějaká data, které připraví člověk, nebo to připraví nějaká automatická
struktura a následně mu je předkládáme a trénujeme ten model tak, aby lépe následoval ty naše instrukce. A ve chvíli, kdy toto máme, tak už ten model, dejme tomu v 95-99% případů zvládne následovat ty instrukce. No a potom musíme ještě udělat něco, aby ten model neprodukoval věci, které pro člověka jsou neužitečné nebo dejme tomu nebezpečné. To znamená, aby nám třeba neřekl, jakým způsobem vyrobit výbušninu. A to se dělá skrz něco, čemu se říká Reinforced Learning from Human Feedback. To znamená, máme buď lidského operátora, nebo máme jiný jazykový model nebo jinou neuronovou síť, která se naučila napodobovat toho lidského operátora. No a lidé hodnotí ty výstupy velkého jazykového modelu a pokud jsou ty výstupy dobré, tak ten model skrze zpětnovazební smyčku dostane pozitivní zpětnou vazbu a naopak, pokud jsou špatné nebo není to něco, co by nám pomohlo, tak dostane negativní zpětnovazební smyčku a tím pádem snížíme pravděpodobnost, že se něco takového stane. Když bychom se podívali, jak to potom vypadá prakticky, tak dnešní modely jsou takzvané multimodální, to znamená, oni zvládají i zvuk, zvládají obrázky, zvládají video. Jakým způsobem se to dělá? No tím, že jsme si řekli, že ten základní model stojí klidně 100 milionů natrénovat, tak samozřejmě se ten základní model netrénuje znovu, protože by to jednoduše stálo příliš mnoho peněz. Takže místo toho se natrénují jiné modely, které převádí ten zvuk, obrázky nebo video, což je jenom sleď obrázků, do struktury nebo formátu, které ten velký jazykový model, ten základní, který jsme vytvořili, rozumí. A potom úplně to stejné se udělá na výstupu, to znamená, ten model udělá nějaký výstup, no a z toho výstupu my to zase převedeme na zvuk, obrázky nebo video. Jaké jsou limitace těch dnešních velkých jazykových modelů? Tak v prvním případě je to paměť. To znamená, ten velký jazykový model nefunguje úplně tak jako člověk, ale představme si, že tady ten velký zelený kruh představuje všechno, co je uvnitř toho velkého jazykového modelu. Největší část těch vědomostí, která je statická a velmi nákladné ji změnit, je ten base model. To znamená, za těch 100 milionů nebo přes 100 milionů jsme vytvořili ten základní model, ten se natrénoval na datech k nějakému maximálnímu datu, to znamená třeba do konce roku 2024 a to je tam prostě pevně dané. A kdybychom to chtěli dotrénovat nebo přetrénovat, tak to bude extrémně drahé. Následně vždy ten model má takzvané kontextové okno, v případě ChatGPT je to 128 000 tokenů, což si můžeme představit jako 96 000 anglických slov, nebo 400 až 500 normostran A4 textu. Ale to je samozřejmě dočasná paměť, to znamená jenom, když my s ním mluvíme, tak on v té dočasné paměti je schopný držet poměrně velké množství informací, ale jakmile přestaneme, tak to všechno zapomene. No a potom máme ještě rozšířené věci, jedna z nich je takzvaný Retrieval Augmented Generation, to znamená, my se pokusíme do nějaké databáze uložit informace a potom ty informace nějakým způsobem vyhledat. Teď se nebudeme pouštět do hloubky, jak to funguje, jenom si představte, že něco uložíme do databáze a potom na základě toho dotazu do našeho velkého jazykového modelu to nějakým způsobem z té databáze zase získáme a vložíme to tady do toho kontextového okna, takže potom ten náš velký jazykový model k tomu má přístup. Případně ještě technika React Reason Act, která vytváří takzvané LLM agenty. To znamená, dáme tomu LLM nějakou roli, zabalíme ho do jakésiho balíčku, který se stará o to, aby to LLM, aby ten velký jazykový model řekl, teď udělám toto a k tomu, abych udělal toto, použiju takovýto nástroj. To znamená, potom ten velký jazykový model může třeba jít na internet a něco si vyhledat a podobně. My těch agentů můžeme vytvořit více, každému řekneme, v čem je dobrý, co by měl dělat a výsledek je takový, že potom to dokáže
podat přesnější informace nebo vysvětlit věci lépe než jenom generický, obecný, velký jazykový model. Měli bychom být velmi opatrní s dnešními velkými jazykovými modely a nevěřit jim bezmezně, protože jestli chceme být tak chytrý jako velký jazykový model, tak jediné, co stačí udělat, že se naučíme spoustu problémů, potom když chceme vyřešit nějaký nový problém, tak vytáhneme nějaký ten recept, jak to udělat a budeme ho slepě následovat. To znamená, nebudeme používat žádnou logiku, nebudeme používat selský rozum a tak dále a pokud nám někdo řekne, že jsme to udělali špatně, tak řekneme máte pravdu a vytáhneme jiný recept a zase ho budeme slepě následovat. Tak to popsal vedoucí výzkumu v Meta, to znamená ve Facebooku. No a jaký je druhý problém? My když ten model chceme takzvaně sladit s námi lidmi, aby nám poskytoval užitečné informace a aby nám neposkytoval informace, které by mohly třeba jiným lidem ublížit, tak ideálně bychom potřebovali podchytit všechny ty možnosti. Ten model, například v případě ChatGPT, pokud generuje další slovo, v případě velkého jazykového modelu je to token, na základě vstupů, to znamená, my máme nějakou velikost toho výstupního slovníku, ten dejme tomu má 50 000 tokenů a potom máme nějakou velikost vstupu, v případě ChatGPT je to až 128 000 tokenů a na základě těch 128 000 tokenů ten model potom může ovlivnit, co vlastně bude ten další token. No a když bychom vynásobili 50 000 x 128 000, tak zjistíme, že je to ohromný prostor, kde se může něco vygenerovat. A teď, když ten náš velký jazykový model začne generovat, tak my jsme mu dali nějaký vstup, třeba se ho ptáme how are you a on na základě toho vybere první token, ten. To znamená, to bude nějaké číslo a on potom to číslo najde v tom slovníku a v tom slovníku je řečeno pro číslo 2 je to například slovo I. No a potom udělá to stejné, ale teď už bere tu naši větu plus to slovo I, co vytvořil a zase na základě toho vygeneruje další token a tak dále a tak dále. Často ten model nebere vždy to z nejvyšší pravděpodobností, ale často dělá se to skrz nastavení parametru temperature. On může náhodně vybrat třeba druhý nejvíc pravděpodobný, třetí nejvíc pravděpodobný, tak aby když ten model spustíme vícekrát, tak by nám vlastně vytvořil náhodné výstupy, protože často je to žádoucí, aby ten model byl víc kreativní. No a takhle to pokračuje, až vlastně vytvoří celý ten výstup a přestane generovat. A když bychom mu dali how are you, tak on začne psát I am fine a dá nám tam tečku. A vždycky tady, když vygeneroval ten první token I, tak bral v potaz jen tu naši větu how are you, ale teď už bere v potaz how are you I, tady už bere v potaz how are you I am a tak dále a tak dále. A pokud máme temperature nastavený na vyšší hodnotu než 0, tak samozřejmě může vygenerovat, když ho spustíme několikrát, náhodný výstup. Samozřejmě ten výstup pořád bude velmi ovlivněný tím vstupem, ale na how are you můžeme říct I'm fine, it's not bad a tak dále. Takže to můžeme potom z toho modelu dostat. A co je teď ten problém? Tím, že my máme limitované kapacity jako lidé, tak když chceme ten model vyladit a on má takhle obrovský prostor, co může vygenerovat, tak samozřejmě my tím naším laděním často zasáhneme jenom část toho modulu. A to je důvod, proč ty modely, když jsou potom využívány, mohou generovat nečekané výstupy. Takže alespoň v současné chvíli je tady ten trénink s lidskou zpětnou vazbou považovaný za slabé učení a slabé z toho důvodu, že je schopný obsáhnout jenom malou část toho prostoru, toho generativního prostoru velkého jazykového modelu. Možná, že v budoucnu se zlepšíme, ale takto to funguje současně.
Teď jenom v rychlosti, co to vlastně znamená, že ten model má kontextové okno 128 000 tokenů, to znamená, jak jsem říkal, že je to nějakých 96 000 slov v angličtině, nebo to může být nějakých 192 stránek A4 s 500 slovy. S tím, že jedna stránka A4 bude mít 400 až 500 slov. A jenom pro zajímavost, Google Gemini, velký jazykový model, má kontextové okno 2 milionů tokenů a dělají pokusy s 5 a 10 miliony, takže si představte, jak obrovský prostor to bude. Také jsme si řekli, že existují nějaké hyperparametry, to znamená, že můžeme ladit výstup toho modelu a například jedním z nich je tzv. Temperature, který nám určuje, jestli ten model bude víc kreativní nebo víc přesný, předvídatelný. To znamená 0 by znamenalo, že vždycky vezme to nejvíce pravděpodobné slovo. A co je extrémně důležité si uvědomit, je, že ty velké jazykové modely vždycky preferují doplnění dalšího slova a proto mohou halucinovat. To znamená, oni se nesnaží být přesní nebo správní, oni se snaží jejich úkoly doplnit další slovo. Tak teď už si ukážeme, jak vlastně vypadá, když ten model halucinuje, a k tomu použijeme dvě věci. První věc je takzvaná Ollama, což je nástroj, který je inferenční engine pro běh velkých jazykových modulů nebo neuronových sítí. To znamená, jak tady vidíme, já už v Ollamě, když si ji nainstalujeme, tak mám nahráty nějaké modely a jsou to modely Llama od Mety, to znamená od Facebooku. A Ollama je nám vlastně schopná poskytnout a my jim můžeme posílat dotazy. Tak, jakým způsobem to ale uděláme? My k tomu použijeme nástroj, který se jmenuje Anything LLM, což je jakoby nástavba, která nám umožňuje tu Ollamu využít jako zdroj toho velkého jazykového modulu a můžeme se s ní pobavit. Takže zkusíme se zeptat How are you? Podíváme se, jestli nám náš velký jazykový model odpoví a odpověděl nám. Takže teď vyzkoušíme něco dalšího tím, že model Llama určitě netuší, co je to Anything LLM, tak se ho zkusíme zeptat a on by měl začít halucinovat, protože se bude snažit prostě najít další slovo. What is anything LLM? A tím, že to nezná a jeho hlavním úkolem toho velkého jazykového modulu je doplnit další slovo, tak se to prostě bude snažit udělat a něco nám dodá. To znamená, říká nám, že Anything LLM je výzkumný projekt a tak dále. Nicméně my víme, že Anything LLM je spíše nástroj, který se může připojit k různým modelům a poskytuje nám v jednoduchém balíčku pěkné aplikace pro Windows, různé možnosti, jak se zeptat například OpenAI modelů nebo lokálních modelů skrze Ollamu. Nicméně to je mimo možnosti tohoto videa to pokrýt. My si tady ale ukážeme ještě jednu věc, a sice, že Anything LLM nám umožňuje využít takzvaný RAG, neboli Retrieval Augmented Generation. My mu dáme tady stránku, která popisuje, co to Anything LLM je, a Anything LLM je schopný načíst a uložit si ji do takzvané vektorové databáze. To znamená, my když to uděláme a šli bychom se podívat tady do naší vektorové databáze, tak vidíme, že tam máme 5 záznamů. To znamená, něco nám to načetlo, vytvořilo 5 záznamů. A my teď, když zopakujeme tu otázku, co je to Anything LLM, tak díky tomu, že máme něco v té vektorové databázi, tak to něco bude poskytnuto velkému jazykovému modelu předtím, než úplně odpoví do jeho kontextového okna. A on by to měl využít, ten velký jazykový model, a odpovědět nám lépe. To znamená, zabráníme halucinaci, on nám poskytne správnou informaci. Tak zkusíme a už vidíme, že odpověděl správně právě díky tomu, že jsme mu poskytli dodatečné informace. Takže tady jsme viděli, že tím, že my jako lidé asi horko těžko, když se ptáme na něco, co nevíme, posoudíme, jestli je to správné, jak jednoduché to je, aby ten model začal halucinovat. A je to z toho důvodu, že ten model se snaží primárně pokračovat
ve svém úkolu, a to je doplnit další slovo, nikoli být správný nebo poskytnout nejvíce správné informace. To už potom musíme my jako lidé řešit dodatečnými modely, způsoby, jako je například Retrieval Augmented Generation. Takže tak v rychlosti, jak fungují, jak se trénují velké jazykové modely, proč bychom jim neměli bezmezně věřit a jak můžeme ty odpovědi vylepšit. No a budu se na vás těšit zase příště a prozatím vám přeji, ať se máte jak nejlépe jen můžete.